Přejeme Koubovi hodně. Štěstí. A hodně. Zdraví. Nejmenší. Čau, Koubo, zdravím tě. Ahoj, ať se rychle uzdravíš. Čau, Koubo, hodně štěstí, rychle se uzdrav. Ahoj, Koubo, uzdrav se a přijď. Štěstí. Čau, Koubo, uzdrav se. Čau, Koubo, a teď se rychle uzdravíš. Ahoj, uzdrav se. Uzdrav se, ať nás můžeš trénovat. Ahoj, Koubo. Čau, Koubo, uzdrav se. Ahoj, Koubo. Ahoj, Koubo, uzdrav se, aby se nás mohl trénovat. Čau, Koubo, uzdrav se, hodně štěstí. Pane trenére, doufám, že se rychle uzdraví. Ahoj, Koubo, uzdrav se. Pane trenére, uzdravte se, už vás potřebujeme. Hodně štěstí, zdraví a ať se uzdravíš. Ahoj, Koubo, rychle se uzdrav a ahoj. Koubo, a staň z postele, už nedělej herečku a pojď mezi nás.